Mám jak. Hello. No, tak mi to řekni, Aneto. Křeče. Ale to vstepuje. Jo. A my jsme Lipica, no. Budu ty šmrače. Je to tam. Když to se kde Hitler! No, máš hlavu, pavučina. Tam v hlavě má to, ráno. Pořádně. Mozeček, je takový mozeček. Co s tím dělám? Půjčeš si do ní. Přemýšlíš. Já jsem dostal, když už nejsem malej. Rozum, brada. Jsou kukutím. Jednoho malýho panáčka. Jo, jeden ještě nikoho nezabil. Vždycky krásná, nevěděl jsem, jak ti to říct, tuhla jsem se pořád kolem, měl jsem jí to tady víc. Nevěděl jsem, jak ti říct, že máš hodně hezký oči, a že když se do nich dívám, celý den se se mnou točí, ale já to vím, já nic nenadělám. Dělám se s tím řešáním, to snad nepodělám, ale já to vím. A že když se do nich dívám, celý svět se se mnou točí, teď už o mě nestojí, že jsi mě nikdy neměla ráda, zatímco jsem se snažil, ty se mi ukázala záda, ale já to vím. Teď je podívaná. Jsou panové a masa. Kde leva chal, když neprýšem skoro. To hodně lepší je. Z toho čoudí, ty vole. Kde to čoudí? Lukáši. Ale to nestalo, ty vole. Lukáši, co to dělo? Ty král. Jak se čudíš, ale to se mnou kouří. Co to dělá, ty vole? Strategia. Ty vole, se to kouří jak svině. To ještě větší krása to, tím kouřím. Tak dík, už kouřím, protože jak vypadám. Kdy jak?
Ty vole, jak jsi to kouřil. To je hustý. Taký výpady. Ty vole. Mně tady není vidět nic. Chodil jsi na to? Můžu to dát ještě dělo jedno. Ty vole, kamle. Lukáš píče, že jí miluje. Miluji tě strašně moc. Já mám squash! Tady jim squash! Já mám toč, tak to squash. Ty jsi jak došky, ty vole. Vždyť je Silvestre. A neděle fungují čudliky. Ty jsi jak vložky, vole. To je jak Tomasku Skyler. Tomasku Skyler. Ano! Tomasku Skyler. Ano! Udělej, Lukáši, pořádně věc, tri. Kus, baby, kus. Půjdeš se mnou mnou dom? Tady než jako jdem do koše. Ty vole, pokoříme? Na půl? To je víc, to je víc. Na půl? Ne, ty říkaj. Pustám! Já nevím, pane, mám se klasicko. Pane, neber si mojí bestu. Ne, Vano! Vano, máš knot? Hele, Vano, to urve pás a urve. Tvoje, já bych radši šla. A mě nedávej na to hlavu, debile. Ty tě nesahne, nebejš na mě! Ježiště, Maria, Vano, leč je do prdele. To je krasar. Nehoď to na mě! Vano, palo se na trávu. Ty děl, ty děl. Vano! Zahoď ho! Teď tě nechává, leč není prdel. Máš to ty debile! Kuráku! On to teďka zahodí, ne? Polož to na trávu! Ty čuráku, on to zahodí! Já! Já nechci!
kde šťůrák? Hej, poprdeli, vás 300 korun hajzlu. Ty vole, tam měl... Hej, pošel. Už se neprobere. Tady víš to. A tak on ukáže práce, že? Ukáže. A už to, ty vole, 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 ty vole,